Protože, jak už jsme slyšeli, vaše knížky jsou přeloženy do 15 jazyků, tak jaká je vaše spolupráce s překladateli? Můžeme i využít toho, že tady jednu překladatelku máme. Tak se můžete zeptat, jaká je s tím spolupráce. The question is about the translation. Petra had an opportunity to read a translation into English by Andrew Oakland. And with having read this, she realizes how difficult it is to translate. To do a literary translation. So, what is your experience with translations and how difficult it is to work? And how? Já jsem zjistila, že se to samozřejmě všechno hlídá, ty překlady. Ale je to vždycky pokaždé, že říkám, že nejde vůbec o doslovný překlad, že je důležité zachovat, jak to působí, aby to bylo stejně sugestivní, emocionální. Že jsem i v češtině četla spoustu vynikajících překladů a pak jsem si vzala originál, třeba v té němčině bylo to úplně o něčem jiném. Protože prostě ne každý má stejný smysl pro ironii, humor, nebo ne každý je napojený na každou knihu. A s těmi překladateli, já to dělám taky vždycky tak, že tu knihu pak dávám přečíst člověku, který ovládá oba jazyky, což se mi vždycky vyplatilo, zvlášť u jazyku, kde vůbec se neorientuju. A s většinou překladatelů jsem se i jako zblížila s přáteli, protože tam je to nesmírně důležité u mě. Je to ty knihy, jak je tam to propojené spousta věcí. A stalo se jednou jedinkrát, kdy jsem do toho vstupovala, kde bylo jasné, že ten člověk, bylo to filologicky dobré, ale vlastně se ztrácely ty podstatné vrstvy. A to se potom vyplatilo, protože to nakladatelství to vědělo, tam se měnil překladatel a bylo to po toho polského překladu, abych tady nechodila kolem té kaše, to nemusíte říkat. A to se vyplatilo, protože to pak byla překladatelka, která těm knihám vlastně rozumí nebo nějakým způsobem. No to napojení je důležité, jinak to nemá asi. A je to nesmírně důležité pro mě, ten jazyk je důležitý. Já vím, že ta práce je těžká a to, že si toho vážím, je, že když jsem, to bylo 2011, to byla ta uzedomská literární cena a loni Georgeho Book Prize, což je taková hodně významná cena, tak když jsem tu cenu, když mě oznámili, tak já jsem řekla, ale že chci, aby součástí té ceny. Byla ta překladatelka, která odvedla tu práci, takže z toho taky zase na mě koukali, co to chci. Ale je to prostě důležité, to, nebo u mě naprosto zásadní, že? Když někdo pracuje s tím jazykem, který, jak jsem řekla, není, je to pro mě strašně promísené. Ten jazyk je jiný a musí být jiný, ale jako jemně, není to na první pohled, je to taková pavučina, která má opřede toho čtenáře, takže mají vždycky ty překladatelé důležité, že s tím cílovým jazykem pracují, jako s těstem, které znají a upečou, nebo ušijou teda kabát v tom cílovém jazyku.